O průběhu naší plavby toho nemám mnoho co říct protože jsem si, jak jsem už poznamenal, nevedl deník. Vím jen jedno a to, že nás nedaleko misu dobré naděje, neboli jak ho Portugalci nazývají Cabo de Bona Esperanza, zastavila prudká bouře ze severo-severozápadu a šest dní a nocí nás hnala zpět na východ. Po několika dalších dnech jsme se odstli u břehů Madagaskaru. Bouře nám poškodila loď a oprava si vyžadovala nějakou dobu. Už když se loď blížila k pobřeží, vypukla v posádce vzpoura kvůli jakýmsi nedostatkům ve stravování. Vzbouřenci dokonce pohrozili kapitánovi, že ho vysadí na břeh a sami se s lodí vrátí do Goji. Byl jsem tak plný zloby, že jsem se přidal k vzbouřencům a pomáhal rozdmíchávat nenávist, takže nakonec jsem jen ovlásek unikl šibenici. Kapitán totiž pojal podezření, že ho někteří členové posádky chtějí zavraždit a částečně sliby a penězi, částečně hrozbami a mučením se mu podařilo vynutit ze dvou námořníků podrobnosti a jména účastníků spoury. Na podkladě jejich výpovědí a vzájemného obvinování dal zajmout šestnáct mužů a vsadit je do želez. Mezi nimi jsem byl i já. Kapitán, vyděšený právě zažehnaným nebezpečím, rozhodl se očistit loď od spiklenců a postavil nás před soud. Všichni jsme byli odsouzeni k smrti. Byl jsem příliš mlád, než abych chápal všechny podrobnosti soudního řízení, ale lodní pokladník a jeden z dělostřelců byli pověšeni ihned, a tak jsem očekával, že mě smrt nemine. Snad jsem se nad tím ani příliš nervoutil, ačkoliv vím, že jsem hodně plakal, protože jsem tehdy ještě věděl velmi málo o tomto světě a vůbec nic o světě onom. Kapitán se však spokojil popravou dvou buřičů a devíti námozníkům, kteří ho pokorně prosili o odpuštění a slíbili poslušnost, dal milost a nechal je v posádce. Pět odsouzených, včetně mě, však dal vysadit na břeh ostrova. Můj pán se snažil jak mohl, aby pro mě u kapitána dosáhl odpuštění. Bylo to však marné, protože kapitánovi někdo namluvil, že jsem byl vyhlédnut, abych ho zabil. Kapitán prohlásil, že můj pán má na vybranou. Buď budu vysazen na břeh, nebo zůstanu na palubě, ale pak budu pověšen. Kdyby byl můj pán věděl, jaké byly ve skutečnosti city, které jsem k němu choval, nebyl by se jistě za mě přimlouval. Bylo pro mě štěstí, že jsem si nemusel potřísnit ruce krví, a to také zřejmě ovlivnilo můj celkový budoucí postoj k prolévání krve. Jistě by se byl změnil, kdybych měl možnost se svému pánovi pomstit, ale stejně jsem nebyl tím, kdo měl kapitána zabít. Ten byl dokonce mezi omilostněnými, ale naštěstí nebyl prozrazen. A tak jsem měl nyní nastoupit samostatnou cestu do života úlohu, na kterou jsem se velmi špatně hodil, protože jsem byl neukázněný, nerozhodný, zlý, potměšilý a dokonale nepřipravený na svobodu. Prostě zralý pro jakoukoliv špatnost, tak jako každý mladík, kterému nikdy nebyla domysli vštípena jediná řádná myšlenka.